Startovní číslo 55 a posádku Petr Nešetřil, Jirka Černov. Tady okolí Klatov. No, bude zajímavé, jak se projeví ta vyšší vývojová skupina. Petr Nešetřil, Jirka Černov. Thank you.
Pavla Červenky, jak už jsme zvyklí, samozřejmě zavolám tenhle obrovský tým, dlouho už také našetřil, tenkrát ráda naviguje Jirka Černoch, pánové, gratulujeme k zvládnutí soutěže. Petr nešetřil, Jiří Černoch. Tak, střídají nám se nám tady dvojkolky, čtyřkolky, to zveme.